Pane Lenere, hovořil jste tady poutavě o sdílení znalostí. Stalo se vám někdy, že by se vám sdílení znalostí, to, že jste někomu něco takhle řekl otevřeně, byť krátkodobě nevyplatilo? Tak určitě se vám to stane, poněvadž jste otevřený, dáváte informace soupeři a krátkodobě se vám to může nevyplatit, opravdu. Jo. Já jsem hovořil o tom švédském příkladu, kdy oni vědí, pokud nám dají informace krátkodobě, tak my je v tom příštím zápase můžeme porazit, nebo možná v té příští sezóně, ale dlouhodobě se vám to zase vrátí. Jak jsem řekl, nastartuje vás to a vyprovokuje vás to. Pokud víte, že ten soupeř to proti vám použil, takže určitě některé detaily, které soupeř proti vám použije nebo jiný trenér, tak se vám krátkodobě nevyplatí.